Ahoj přátelé, tady je Albi a díky, že jste se mnou. Vítám vás u hry 7 Days to Die Alpha 21 u série nazvanou Castle Albi. Tak, já jsem té sérii, co hrajeme běžnou, že jo, říkal, že bych si rád vyzkoušel pořádně zase jednou stavění, to už jsem nějak dlouho tady na tom nepracoval a docela mě to baví tady, opravdu se dělat pěkný krátce, tak jsem se rozhodl, že udělám ještě jednu sérii, budeme nějak střídat. Takovou tu běžnou, že jo, běžný progres, bojovou hlavně, plus tady tu Castle Albi, jak název napovídá teda. Budeme stavět nějaký hrad, který by samozřejmě měl odolat i Blood Moonu, prostě hordám a tak dále. A jelikož to bude spíš opravdu takový stavěcí, tak jsem chtěl trošku být na to nějaký podmínky lepší. Takže jsem si tady předem vygeneroval takhle už mapu, vy vidíte, jak vypadá. Vy si vlastně můžete vygenerovat, že jo, nějaký náhodný svět, trošku se dělat nějaký úpravy, že jo, krom velikosti, že jo, kolik chcete měst, tady těch divočinách, těch baráků, řek, jezer a tak dále, můžete se upravit poměr prostě nějakých jakoby rovin, že jo, hor, plus ty biomy, ty jsem teda nechal tak, jak to tam bylo nastavený, ten poměr těch biomů, tak to jsem trošku upravil, abych měl trošku rovnou plochu někde na nějaký hezký stavění, takže jsem trošku ubral nějaký ty krátery a tak, ať opravdu máme tu plochu nějakou rovnější, takže necháte potom vygenerovat svět, že jo, ono vám ho tady ukáže, samozřejmě odpadá potom v tom případě, když to takhle uděláte, že jo, nějaký objevování a tak, překvapování, kde co je, když už o tom víte, vidíte, máme tady nějaký tři větší města, dva v zeleném, super, tady máme vlastně sněžný biom, tady uprostřed je Wasteland, tady je takhle jich, je poušť, tak no, naskočila mi teda tato mapa, když jsem se nechal vygenerovat a docela se mi líbí, tady jsou nějaký dvě takový velký města, zrovna vzdaleným, samozřejmě příhodně, takže asi ideální místo by bylo někde tady mezi nimi, jsem si říkal. Je pak, že tady zrovna jsou roviny, takhle někde na jedný z těch stran. Tak, takže tam bych začal stavět, tak vy si vlastně, když si dáte teďko New Game, tak by vás to mělo přenést tady do té nastavací obrazovky, kde si tu vlastně, už tady máte, že jo, ten svět připravený a vy se můžete teďko nastavit vlastně už tu hru jako takovou. Tak se vrnic a aspoň vidíte, jakož to nebude úplně až úplně takový bojový, jak to dáme třeba Nováda jenom, že tak dáme to jenom na 90 minut zase. Tak a co se týče Blood Moon, jinak teda nevím, jestli sledujete autora Skippy 0330, trošku jsem se inspiroval ním, že tam má teďkom taky sérii rozjel z Alfie 21, ale byl to autor, kterýho jsem sledoval prakticky jako prvního, ještě když jsem začínal na PlayStationu. Pravda, byl jsem trošku zmatený, proč on to má nějaký věci, které já tam nemám, než jsem pochopil, že on má verzi vlastně počítačovou a já PlayStationovou, kde těch věcí mnohem méně, že jo, padací most tam tehdy nebyl. Že jo, nějaký Alfie 16 byla na počítači, tehdy, když já jsem hrál na tom PlayStationu. Tak tam jsem ho neměl, on tam měl, jak jsem se divil, jo, tak mi to chvíli trvalo, jsem pochopil, jak se věci mají, tak nicméně on tam má vlastně Blood Moon nastavený, že jo, první až po 30 dnech a postupně po každém Blood Moonu jakoby to sníží tu frekvenci. Já jsem si říkal, že zase po 30 dnech je to pozdě, tak jsem si říkal, že bych dal první Blood Moon po 20 dnech, že jo, ať něco postavíme zatím pěknýho, no a po každém Blood Moonu to vlastně jako budu snižovat, pak bude po 14 dnech, po 10, že jo, tady pojedeme a potom vlastně až dojedeme tady, tak potom bude vlastně Blood Moon každý den. Ale tou dobou už snad budeme mít něco pěkného, pevného, postaveného, aby to odolalo. Tak, dobře, dáme si tam naplno zombíky, ať je to zase na druhou stranu nějaká sranda. I ten, to necháme, to sprintování chůzy, nastavený jak je. Tak, jelikož to bude stavěcí, spíš takový, tak abych úplně, že jo, já jsem zase nechtěl to přímo třeba brát si ty nějaký suroviny a tak, nebo stavební bloky z creative modu, zase aby to byla nějaká zábava, budeme si to muset všechno schánět normálně, těžit a tak, takže asi aby to netrvalo úplně tak dlouho, aby fakt ten matroš trošku přibýval, tak si tady dáme větší block damage prostě, a že jo, budeme těžit rychleji dřevo a hlínu a tady to všechno kamení, prostě pojede dvojnásobnou rychlostí a to budete potřebovat menší úsilí. Tak pro zombíky to necháme, tu damage, loot to bych tady všechno nechal, ten možná ten respawn třeba dáme na 20 dní, ať se to neto neobjevuje tak často zase, tak a dobře, při smrti necháme, že přijdu o všechno, hold i o opasek, že zase trošku, ale doufujeme, že žádná nebude, airdropy na označení necháme, multiplayer nastavit nemusíme. Tak no a já jsem opravdu ten svět chtěl vidět, že jo, abych si vybral to místečko předem a
nebloumal ty půl dne zase, než se najdu nějaký vhodnýho fleka. Takže můžeme rozjet hru. Tak, a jsem tady z Povlej. Jsem se říkal, ať půl dne nebloumám a nehledám fleka, ale jestli se objevím na západním konci mapy, tak na ten druhý východní konec tomu něco daleko. Tak jsme tady, tak já se hnedka zjistím, kde jsem. Sever, no jsme skoro ty vole, dobře. Myslím si, že skoro i na tom místě, kde jsem chtěl stavět. Sever, východ, možná víc ještě musí jít trošku na východ, až to bude skoro na konci. Až někde u 4000, nebo tak dejme tomu 3000, takže někam tady teoreticky severním směrem by to tak zhruba odpovídalo. Takže nebo možná o něco trošku jižnějš. No, takže někam sem bych měl dobloumat, a tady někde mezi těma dvěma městama někde by měli bejt. Možná tady jedno, tady druhý, možná to někde tady teda, ale zhruba tímhle směrem bych měl dobloumat. Tak hlavně v téhle sérii taky jde o to, že jo, on tam má takový pravidlo, že prostě od prvního dne si začne stavět tu bejsku, což jsem chtěl zanechat, že prostě nesmíme, že jo, se někam nastěhovat do nějakého POI, ale prostě hnedka na první noc si něco postavit a postupně to začít z toho budovat tu moji bejsku, ten celý hrad. Takže o to tady taky půjde. Takže prostě nebudem, že jo, se někam stěhovat do žádného baráku, ale rovnou si něco muset vybudovat. A ještě jde o to, aby tam ideálně bylo trošku poblíž traderu, či občas něco bude muset asi koupit, že jo. Produkci, že jo, ke všemu přijít jakoby poctivou cestou, nic jakoby si nebrat z toho creative modu, ale opravdu všechno prostě si najít, vybudovat, sestavit. Tak, OK. Tak já jdu teda splnit ten úvodní quest. Tak, máme ohniště. Tak máme úkol, teda to trejda dáme půl kilometru, no ono to úplně není tím směrem. Ale tak já si tam zaběhnu, jenom ať to mám splněný. Se s tou teda ještě budu sbírat nějaký další vajíčka, péra, nera hlavně. Tak dále. Tentokrát asi opravdu zůstanu u té klaby, protože jo. Baton máme v tamtý běžný sérii. Spíru jsme si vyzkoušeli, tak tentokrát si asi nechám klabu. Takže běžím k traderovi. A první pařez a hnedka med. Tak já jsem tady. S tou jsem teda rovnou, ještě si nazbí nějaký dříví, nějaký péra, bandage, ty obyčejný jsem si nadělal. Tak jsem tady u tradera. Práda. Šup, co tady máme? Boba. Bob a Bobka, tak se hnedka rychle takhle porozlídnu jenom. Další forčehead, paráda. Jo, minibajka, teda minibajka. Tento nonc, gyrokoptéra jsem chtěl říct, čekaj, máš to zbylý. Jo, tady někde myslím. Z boku. Jiné stroje, vyberím si. Další forčehead, super. A tady. Lepidýlko. Plast, super. Do káričky. Mrkni mi. Vojková sekýrka, super. Větka lepší, kůstka. Tak jsem něco cestou našel. Čekaj, kamení. Já přečtem. Tyhle tohle nebudu třeba, no tyhle, ten cement asi budu schraňovat. Pro začátek. Tohle potřebuju, tohle asi nebudu třeba. Plast, jo. Tak ještě jednu kost, budeme moc mít hentý, no to jsem možná konec byl i k jídlu, hentý nožík, jsem chtěl říct, benzín asi zatím nepotřebujeme, ne, půjč mi tyhle, něco z toho, vrátím, až udělám svojí, tak nazdar Bobe, rád ti vidím, tak mám teda splněno, no jobsy tady asi teda brát nebudem,
Protože já se teda hnedka vydám tady někam tím směrem, teda prostě čistě na východ. Což je tam tím směrem. Tak no a uvidíme, za jak dlouho tam dorazím. Ježišmarja, bude první setkání. Jožiš, s místním životem. Tady jsem lidi. Jož, kurzak, já vás tady je. Já zase jsem na začátku, musím trošku staminu opatrně. Já mám body vlastně. Co říká, je rozdám, který nec úplně na to zapomněl. Tak, umři. Jaký? Dámo, mení. Nikdo se neblíží, dej ten strejda ještě. Dobrý, očkej, kolik? Mám zase dvě vody, tak aha, tak možná na začátku už máte dvě. Přece nějak stížili trošku přístup k té vodě, že jo, tak aby to asi úplně to tak drastický nebylo hned na začátek. Tak mám zase dvě vody, no já to tam ani o tom asi nic nepsali, ukaž. Dobře, no tak určitě budu muset jít hlavně do síly, protože opravdu těžení a ten materiál budu třeba hodně získávat. Takže já to asi hnedka odstartuju tady. Máme si teda do té kliby, když ji budeme používat a... dobře, teď poběžím, tak ta stamina trošku přibývá rychlejš. Tak, no a já běžím teda někam tím směrem, až se dostanu nějaké zajímavé místečko. Tak samozřejmě vám dám vědět. Tak, já jsem na místě, no mám už půl druhý, divero zase. Já jsem teda cestou, že ho sbíral nějaký dřevo a dělal jsem si bloky, prostě různý bordel, vajíča, šel jsem už tři medy, tyho co, čekaně rost. A naštěstí, jak vidíte, mám otřes, neboť jeden zombík, jsem se s ním potýkal, mě udeřil tak silně, že jsem začal krvácet, udělal mi tady otřes pilin. My máme painkiller, jak to vyřešit zatím. Tak, tamhle vidíte teda město, velký. Musí být tady teda opravdu obří, samý vysoký budovy, tady je checkpoint zase, ten jeden, jak jsme prolejzali tehdy v experimentální verzi. Takže já jsem tady vyrazil, že jo, tady jsem viděl to město, tak jsem šel tady, jsem se nebyl jistý, jestli jsou ty města tady, no. Takže jsem to jako tady objekt, tady je Trader Hugh, která jsem na něj narazil. Tak no a tady je ta silnice a tady někde teda, tamhle někde by mělo být to druhé město. Tak je to teda takhle takový na kopečku trošku. Takže jako zrovna tady docela jako zdá se rovný plac celkem. Že jo, správný hrad musí být na kopečku nebo tady z té strany. Spoustu zvířat jsem pozabíjel, masa máme. Konekci nějaký POI, tady páže žádný není. Já ještě nějak kouknu z té druhé strany. Perkity, ty vole, ale... nějak si přitížený úplně, dobře, tak je semínka letím. Cajk. Cajk, jako takový trošku lehce zvlněný, ale jako v celku rovný. Dá se. No jo, tam je to druhé město, jak vidíte. Mě zajímalo, jestli tam trader z téhle strany, nebo... ne, nechci. Nebo ne, mám připravenou pohotovostní postel, kdyby se něco dělo. Bedroll, jdu rychle fláklu, ať to asi neběžím znova. Tak ukáž, jednu vodu už jsem musel vyžáhnout, no. Jo, bude to trošku boj z začátku. Tady to v tomto případě, shooter bam. Jo, tady už to zase jde dolů trošku z toho kopečka. A tak to je ideální, že jo, hrad by měl být na kopci. No, dobře. Jo, máme další velký město, takže jsme na tom místě, kde jsem chtěl. Nevím, jestli z téhle strany trader. Nebo
takhle dole tady přímo, ne, tady nahoře sice ty to budeš trekat, ty se za začátku těm traderům. To budeš tady nevím, kde je v tomhle městě. Cekryš. Cekryš, mordíš. Semenka ne zatím. Nevypadá, že byl z téhle strany, to je co? Blbý. Kaš. Tak no, tady je vidět, jak už se to svažuje dolů. Ty vrstevnice tady taky a tady je ten plácek je zhruba rovnej nahoře. To už by bylo ideál, tak já nevím, ty. Asi tady nahoře teda, no. 3D Huke, anebo... Taká... Aha, ty Wolfhaus. Taký rychlej ten zobík. Zaběhnu jenom tak tady nakouknout. Jestli... Jak moc je blízko tady z té strany k traderovi. Ke kterýmu to bude lepší běžet. Akorát bych tyhle tam udělal zpět úkol, že jo. Ať... Ať máme tyhle zprávě vodu třeba za odměru nebo tak. Že nějak to bude docela bída na první noci, myslím. Já udělám tady čestku, s tím tyhle neběhám. Necháme si to, jsem mohl tam nahoře na kopci, ale to už jedno. Špátky tam nepoběžím. Nakonec bych tady mohl fláknout tu pedrol. Tak a... Jakáž... Když to udělal tady v té rovině, já jsem taky nerozhodnej. Ale zase na kopci se mi to líbí víc, jo. Máme péro, můžu ještě nadělat nějaké šípe. Tak to všechno můžeme nechat, nějaký plast už máme. Fokusujeme se, nějaký prešu jsem našel, si schováme. Děláme, já nevím kolik, 50 čípů radši ještě. Tak, brush. Sněhotina nechci. Ten trader nebude úplně na druhé straně zrovna. Někde uprostřed, jaký že ho mohl být, jasný. Dobroš, já se zkusím po něm porozhlídnout. No, vypadá to, že trader je přede mnou. Jsem teda naštěstí našel tady to na jednom autě prášky. Takže jsem si dal, takže ještě jsem si dal med, takže jsem uzdravený. Trošku jsem sežral tu plechovku, nějaký vajíčko jsem ještě sežral. A vodu už si jen vypil, že jo, určitě ty práška samozřejmě vyžízní, já jsem teda... Nech mě mrchu, já jsem kupuju, našel ještě důvod, že jsem úplně vypil, protože jsem že byl hodně žízlivej po těch práječcích, takže jsem obě vypil celý, takže třeba to dáme aspoň pryč. A si máme železo. Dobře, a tady je trader, no ty vado. Tak to jako nevím, ke kterým bude blíž, úplně. Když vem tady, to je kolik, jdeme tomu někde 900 severně. K tomuhle to je kolik? To je skoro 1000, to je skoro kilometr a tady 900 jižně, no o maličko blíž asi k tomuhle, ale jenom o pár metrů bych řekl. Takže asi bych spíš možná využil tohle, tohle město taky. Jak jste viděli na té mapě na začátku, je docela velký. Tak, dobře, tak tyhle úkol. Aspoň tyhle něco uděláme dneska produktivního a pak budeme se jít začít stavět něco na tu noc už. Budu mít čas to tady prolejzat. Aspoň ty tvoje stroje a nástroje. Zase. Patička, no tu už jsem si taky vlastně našel jednu. Takže to můžeme opravit, tohle vezmeme, takže to můžeme skrpnout. Kaš, tady co máš, tady někde... Zemní volbinger. Dobře, ještě to prodáme. Jo, vlastně něco tady máš, něco. A mouka. Taky při nejhorším dá jíst. No, YouTube dřevo, forge, další. Jo, už jsme u forčky, dobrý. První den. A první den dobrý. Další forge, tu skoro ve všech, co tady je, toho našel, zajímavý. Proč? Myslím, že máš něco nahoře ještě, nebo ne, ten stroj, myslím, že bude chybí ještě někde. Nebo ne, to někde přehlíd. Tady máš automaty. Ano, dobrož. Já mám aspoň úkol, máme ty aspoň prachy. Chci mi koupit aspoň pití. Nějaký. A z té klaby.
zaměřováč, hadry, já si ukrast nemůžu žádný, ne. Brož, tak dobře, Joe, i budeš můj takový domovský, asi teda jsi o pár metrů blíž než Juk, ne, kdo tam byl Bob, kaž, něco, ty je, to není moc daleko hned, Malone Residence, kaž, jo, něco prodám, tohle, zbytek si asi nechám se vzít, no, tam kolik tam jsem měl, asi 6 coinů, takže to je to asi jedno. Malinu Residence, jo, někde tady hned vedle by to mělo být. Námhle. Tam lítnem. Zavřít. Tak mi tě někde poškodila kukuřice. Nevidím, tyhle jsem přemýšlel, co není. A to všechno uschlá kukuřice. Samé pěru a tohle. Jo, to je tenhle pajzl. Ten pajzl. Jdem, no když tak to prodáme všechno. To by to i tam jiný, aspoň bych mohl jíst tady ten hnus. Hnusný chleba i snajpa. Vyčídem, když používám... zaměřovač. Tohle jsem taky dělal. Už nedávno, jak vzpomínám. Je, zase nemám světlo, to je další lopata. Nacházím furt. No tak. To vitamíny, pojďte někde najít tady. Ideálně. Jsi tady hnedka na začátku, jo, ty rotře. To je další. Hej, pírek. Jsem tady čekal. Jsi tady hnedka čí až pod... toho, sakra poklopu. Ne, on se tam do pytle. Ne, ty vole, teď jsem jí byla... To si až prdel. Ty vole, jedna rána. Já nemám žádný armor, no. Ty vole, infekce. Dobře. Tak můžem tohle. No, teď jsem to vyléčil. Nehajzle. Dobře, tak zase painkillery zároveň si já vitamínama bych prosil. Ty vole. Tak ještě, že máme tyhle... Jo, očkej, já mám demet mám u sebe, já jsem vlastně nevyhazoval. Tak tohle taky může vyléčit. Tyhle, to je parchant. Umí nadřel. Tohle by asi bylo fajn sbírat. No by to být trošku rychleji, přeci máme větší tu damage. Z cíloviny, no, se budou hodit, no. Si do začátku bude hlavně od dřevě teda ta stavba. Já jsem tady nechal, tak počkej. Už to asi boost nebrát z tady těch bloků. Aha, olovo nět. Ty vole, ten mý natáh, ty vado. Bazmek. Trolej. Les. Prdele. Co to jsem to vylajčil? To chytnu znova. Se nás schladím žáhu tady. Ruky otevřeně si něco udělám hoře. Těmi stavební materiálek. Trošku se ji otevřeme, trošku světla. Sem pustíme. Tady nic, tady je koupelnička. Nožík, voda, dobře. To je cajk. Já mám pánev bez tak vlastně, a do pytle. Jo, nějakou najít tady. Dobře. Aspoň za to, jak je, no, anebo grill, no. No, aspoň něco, to není na vodu furt. Furt neřeší můj problém s vodou. Jo, se proto je tam jí oddělit, že jich se, dojí vole další, těch sandvičů mám schnilých. Nic, žádná pánev, jo, dobře, no. Chceme s váma dělat lidi, trošku se ji otevřem, je to se někde do té garáže to bylo tady. Nic. Tady, všechno tady poodbíráme, jasně, garage. Jo, jsou tamhle schovaný chuligáni. Tak já tohle si teď vezmu. Tak. Joj, dva tam zatím přímo. Ne,
nechci asi nějakou tyhle. Něco nepěknýho. Takhle, takhle mám problém, tyhle. Ten otřes, tyhle, ten otřes mám celá tu staminu. Taky s ní nepomáhá. Ne, tam ne, tyhle. Ty vole, nechte mě, já nemám stabilu do pytle. Jsou nějaký rychlý na mě moc, ne. Na mě moc rychlý. Dobrý, s tebou pryč. S tebou pryč, cajk, uf. Uf. Ne, nechci, jsem přetížený, taky nepomůže úplně. Takže Bíkex udělal tu velkou bednu hned. Já to všechno chci, dobře, počkej, nožík můžem, no ale to bude potřeba i perkity. Jsem možná nějaký našel vlastně. Cajk, ty péra. Z toho neděláme šípe. Tak, co ještě z toho bych tyhle vyhodil. No, uvidíme. Uvidíme, jak na tom budeme, až tady prolezem. A dříve, no tam ještě někdo. Čapka do zimy pro změnu. Jo. Ještě někdo mi tady měl bejt. Ales. Tady jsem, chuligáne. Já hledám kufřík. Kufřík hlavně mi napadá. Tak jde tohle, tu jsem zbudil tam toho nahoře. Nebo se asi někdo připojil tady. Zvenku. Jo, tady je ten kufroň. Banana. To vypadá, že někdo zvenku. Tady jo, tady ještě jedna dámička a budeme v cíli. Umři, umři. Tak, co tady máme? No, vyles. Vyles lemrolína. No, voda, no, jebole. Železo. Se bávám, tyjo, že... No, anebo tohle to mohlo taky vyřešit. Problém s vodou. Zase na druhou stranu. Že tohle je mod, když si dáte na čapku, na helmu, ty další lopata, asi 150 už dneska. Všechny dvojkový, všechno, tady to ještě. Ten mod, když si dáte právě na čapku, tak můžete pít jakoukoliv vodu, vyskaženou i z, prostě někde z jezera nebo tak. Takže tím se to hodně řeší, jak šoty, ale party, a... Dobře, můžeme to prodat, teď aby to není úplně daleko, čapku skrepneme. Bodky můžeme upravit, oblíct. Tak, tráva. No tak super, kaž, narvu to na tohle vůbec. Nenarvu, to chce helmu, a do pytle. Na tu trávu, při nejhorším životu si vyrobit můžu. Dobře, tak znovu vlastně vyrobíme. Já nevím, co na... No počkej, asi můžu vyrobit ten látkový vlastně. Mám duct tape, mám tohle, dobře, tak tohle. Opravdu ten mod asi budu potřebovat. Myslím, že budeme bez pánve. Cajk, no tak super. Tím se rozřeší. Všechno, já jsem to vybral, všechno, všechno. Všetko, můžeme jít. Můžeme jít tej druhý. Co tam, kde tam huláká, kde? Všechno, všechno asi. Pak seš, huligáne. Ale ne. Pak ho necháme. Necháme bejt, jsem nechal. Jo. Těmínko. A no, teď už se nebral. Dobře, do sebe hodí na cobblestone, no, když tak prodáme. Jak třeba i ty popelnice, že je docela vydatný zdroj plastu. Všechno tady to, tak, nemáme to. Tady dáme a proti hned naštěstí. Ty vole, 6 hodin. Může stínu něco spíchnout, pěknýho. Pěknýho, hlavně ať tě. To vydrží tu noc. Tak. Máš to tady Joely, sice mi to stálo zase zdraví, ty a jo, čekaj, máš nějaký výles nahoru. Argot, tady vede. Jivaj. Tak jsem tady. Vízej na mě, jsem žádná tvoje šlapka. Jivala nic jo. Tyva, tak ten cobblestone, že bych aspoň hnedka využil. Tyva, tu udělal cobblestone nový hned. Tyva, aspoň ten základ nějaký, nož. Náboje, já to nemám zbraň a ty jsou docela často. Ten cobblestone je docela často, dobře. Nedá se svítit. Kaž.
Ti střelíme party, backshot. Zbylej nekoupíš, dobře, jde ven. Šíp, nevím, jestli se schovává světlo, tohle nebude potřebovat. Nejsem přetížený, hlavně až poběžím. Tohle zbytek vyhodit. Nie, ty stůl party. Pytle, jsem přetížený. Čekám, můžu něco sem vlastně. Takhle, třeba tu vodu, tu můžeme pít cestou. Jo, ještě jednu věc bych ho třeba vyhodit. Rybíky si schovával. Kaž. Máš tady jenom bandič, jo, zrovna z toho. Kolik mám tady vůbec? 600, jo. Voda, 120. Já tím nevím, kdo to levnější. Myslím, že by bylo to v automatech levnější, ať je to možná ty vůbec snad utrýt dokonce. Voda je tady. 120, aha, tak úplně na stejno. A už si koupil tyhle. Tohle při A20 a tyhle tohle jenom o 24 dražší a je to při A víc té vody a ještě to má nějaký jiný efekty. Dobře, já koupím třeba dva ty čaje. A jídlo, ano, jídlo, vajíčka mám, když tak se můžu živit vajíčkama. Aspoň maso spálený, když tak. Dobře, zbytek pošetříme. A ty už 7 hodin. Čeká, třeba běžet na sever. Na sever. Tak jenom tady běžím kolem vody, tak mě napadlo, tak to hned otestujem. Počkej, musím mít prázdný ruce, abyste mohli pít. Ne, tak ječkem. Jo, 10 to přidá, jak vidíte. Žízně tam vlevo, dobrý. No tak to jsem dá tenhle mod, sice tam asi ten voda zrovna nikde není. Tak to využiju ty flašky, že jo, takhle to můžu řešit po městě, aspoň takhle. Paráda. Tak a jsem tady nahoře na kopečku, teda zvládl jsem vzít všechno z té truhly, tady jsem ještě zabil králíka. Paráda, tak tyhle to bych chtěl asi tyhle co nejblíž tam. Když budem teda využívat tam toho tradera, což teda by mohl být tenhle plácek zrovna. Když to tak vidím. Jako je hodně rovné dost. Trošku distro mi to bude chtít odstranit samozřejmě. Zombíky. Opruzovací tady. Tak, dobře. Jak, samozřejmě jak mám ten cobblestone, že mohl bych udělat cobblestoneový bloky z toho a stavit z nich. Ale to má zase pár nevýhod, že přece z těch dřevěných, když se něco nepovede, ještě můžete sebrat, než ho upgradenete. To za prvý a za druhý vlastně, že upgradem potom, sice vás to stojí nějaký dřevo, ale upgradem zase získáváte XPčka, takže je lepší, že třeba, nebo já to aspoň spíš dělám, že to dělám ze dřeva, pak to upgradeu do cobblestoneu, že jo, začne opravdu se to XPčka, nebo stejně tenhle strom. A začal bych asi tady někde, no. První základní kámen mého hradu Alby. Bych to tak viděl. Dobře, tak pro začátek něco tyhle nemoc složitýho. Hlavně ať to drží na noc. Čekej, tak já bych začal jen takovou nějakou ježičkou. Takhle. Potřebuji tři vůbec, nestačil by jeden. Nakonec. Jeden, dva, tři. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Tak šest, raz, dva, tři, čtyři, pět. Tak, dobře. Máme to pět vysoký pro začátek. Tři, čtyři, pět. Tak. Není to moc velký. To vidím asi jenom ty tři. Tak mezi tím jeden, dva, tři. Tak. Tady bych udělal někde nějaký patro. Já jsem sakra mříže, vidím. Ačkej. Bar. První patro, to bych možná udělal. Tady někde už takhle. Až ne, jsem nechtěl. Adventure Station. Takhle.
Spíš takhle, víš, tak mohu něco dát nahoru, případně. Bíral. Ne, ne, ne. Opatrně níž asi by stačilo. Víte, když tak odsaď mohu bojovat se zombíky. Kdyby tady někdo prudil. Já bych to asi tak. Tak, tak. A tak, tak. Takhle prostě. Taký spíš bojový patro ze zombíky. Očkej, chybička. Jak se stát nahoru. Třeba tudy. Tak se dáme žebř, teda. Nečkej, smazat. Žebřík třeba. Kož co tohle. Takovýhle, jako na lešení. Necháme dvě místa dole, že jo, samozřejmě volný, aby zombíci potom nemohli líst. Vy tam vyskočíte, zombíci ne. Ups. Většinou tam vyskočíte, když se zadaří, tak. Zase vezmeme tohle. Čili máme jeden, jo. Dva, tři, čtyři uděláme zase. Dva, tři, čtyři, tak a tady bych udělal pro začátek nějaký bydlení. Tak. Tak, tak. Jo, nádhera si myslím, to bude. Pane inženýre. Pytle, a bude každý závidět. Tak, chytni se. No tak, šup. Šup. Šup, šup, tak. Já to udělat ještě, když dopadnu, no, spíš, je, počkej, ale, nebyl ten žebřík. Dobrý, povedl se. Kopy. Nevím, na co mířím, doufám, že mířím na ten žebřík. Jo. Tak, tak, tak. Dobře, teď zase vezmeme tenhle. Shape. Uděláme to teda takhle, tak. Čekaj. Jaký divný. Tak čekaj tady. To mám, mám, jo, dobře. Takhle, takhle. OK, by mohlo být. Je to tak. Ne, očkej, tady mi to přečůhe vlastně o jeden, jo, takže musím ještě tady. Než chytnu tu první slinu. Takhle, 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 jo, dejme tomu, dobře, tak tyhle. Teď to tadyhle upgradeneme radši, než nám přijde nějaký páfr, já aspoň takhle ty první dva. Mám to teda hodit do cobblestone rovnou. Teď se to možná pak budu bourat. Dobře, dáme tomu do cobblestone, ať to něco vydrží přeci jenom. První dva. Brož, to můžeme dát do dřeva, my jsme měli dří, dost. Dřívíčka, ding, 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 ding. Mě napadá, bych možná mohl udělat nějaký spike tady okolo pro jistotu. Na noc, aspoň. Tak. Napadá, bych se taky mohl udělat postel, že jo, pro jistotu. Připravit aspoň nějakou čestku, budu třeba odstřelat, nějaký ohniště budu odstřelat. Tak, dobře. Dáme. Já to tady tím takhle aspoň pro začátek. Dobře. Jsme měli, měli, měli. Radši první kus aspoň, ať mě ho nezbourej. Potřeba pohotovostně nahoru. Jo, dobrý. Tak. Krása. Slepka, máme nějaký zombík. Jo, už se nás někdo dostane. Ty přemýšlím, když tady dám blok, ty jak mi zbyde jenom prostřed. Místo. Tak tě udělat nějakou zeď okolo. Nebo tam dát nějaký slabší, ale to stejně nedám, protože... Dobře, tak já ještě přidám ty ale po jednu... šířku. Sakra. Takhle. Takže to ustojí, tyjo, všechno. Na těch sloupech jsem to neměl dát, tyhle. Do cobblestone celý. Ty sloupy aspoň. Nebo aspoň do dřeva. Ale.
Myslím, to nezbortilo celý. Tak. Dobře, nebude díle stará. Tak aspoň to dřevo to dám. Ať to stojí trošku. Cajk. Cajk, no teď nevím, který to je. Tak se označíme. Zhora. Jo, nádhera, ne? Tak konec úspěšný první den, teda až na ten otřes pilin, no. Ačkej, takže tenhle, jo. A jako bývat to můžu v noci, když tak, že jo? Dobře, tam dádou ty spajky ještě. Pokud máme čas, tyvo, a tohle, tenhle nebyl chytrý, teda mi tak napadá teď. No, to jsem nechtěl dát zrovna. Takže ještě pár jich vyrobíme. Dělej, ještě máme čas. Jak mám dřeva vůbec? No. Jo. Tak ono jako teoreticky. No jednoho, dva zombíky dáme tam možná přiblouma. Bych jako mohl tady v noci zabít a jít třeba na dřevo, že jo? Já zkus samé tu prostě zabiju. Mě tady neprudí, ať již tak můžu v noci slíst na dřevo. Teď se rozeběhne mrcha. A je dost spolu nějaký nočního tady. Teď. Ideálně medvěda, nebo tak. Tam vidím nějakou buchtu zádu. A to je snad dost daleko, to už tak ubijem noci. Dobrý, krása. Nějaký med máme. Když jsem si jeden vyplejí dva. Ty vole. Aha. Aha. Zrovna tohle, jo, přijde u baráku, do pytle. Není dobrý. Máme další vzadu, no, jako to spolu v noci koukám. Hej, no tak dobře, no, zkusím navíc sem aspoň. Na ty spajky. Chce mi je trošku pochromá. Hej, hej, buřte. Trošku si pomůžeme o ty spajky tady. Ne, pojď tady, hej, tady jsem, ty mě nevidíš. No, slepoň. Aj, mě nevidí. Ani neví, odkud to přišlo. Někde to by mohlo jít. No, tak. Ué. Pojď přes ně, tak, šikula. No, už je snad dost načatej, už ho snad uklučuju, ne? Měl se všechny zlikviduje. Dobrý. Brž. Jo, on mi nezbourá na ten pod tím žebříkem, to se mi hodil nejvíc. Chuligán. Brž takhle, no. Dobrý, tak jsme ready asi. Hej, sumka. Maso. Jo, tenhle zrovna, doufám, se ani nebodnu. Hop, dobrý. Dobrý, krása. Krása si myslím. Brož, no a tady asi si aspoň pro začátek udělám ještě v noci nějakou zeď. Ty vole, mám další páprda. Je to tady docela. Tak, tohle si tady dáme. Ohniště. Bych dal nějaký upgrade radši. Snad do něj nešlápnu, doufejme. Tak, můžeme tam dát ten grill rovnou. Tak, no a teď, ty vole. Takže jenom tak tu zeď. Když tam ty poloviční, ale to stejně nic nedám, tyhle. Dovnitř, že to bude zabíjat celý ten blok stejně, že jo. Nebo i ten plate. Že už to dáte. Takhle. Tak stejně, že jo, tady do toho prostoru prostě nic nepoložíte zbylýho. Aha, ale aspoň tyhle, tady bude nějaký místo. Dobře, tak to uděláme z těchhle. Takže tady dobudu takhle v noci, aspoň na nějakou kukaň pro začátek, no. Takže jsme se usadili úspěšně. To je zase mka, to mě vysloveně dráždí. Dobrý. Hlavně mě nevím, se žert, než tam slezu dolů. Vypadá vůbec okolo. Cajk. Takže můžu zaskočit, měl bych. Já vám děkuju za sledování prvního dílu, doufám, že se vám teda bude tenhle koncept líbit. Že budeme úspěšný. No, jak říkám, teda z tohle rozvineme ten nějaký pořádej hrad.
parádní, časem přemýšlel jsem i nad nějakým příkopem vodním, že opadací bost, ale ty blbý je, že tady široko daleko není úplně voda. Že mohl bych udělat nějaký přívod třeba z nějaký řeky, vykopat to jako jo, a tady po kbelíkách se mi to úplně nosit nechce. Od někať, bůh ví odkať, nejbližší jsou tady někde, ale potom tady někde na kraji mapy, že jo, to je možná ještě dál někde. No, uvidíme, ještě se nad tím zamyslíme, tak pokud se vám video líbilo, dejte like, okomentujte, začněte odebírat, pokud tak neděláte, ať nepřijete o další videa, streamy. Tak jak říkám, budeme teda střídat nějak tady ty série, tady tu stavitelskou s tou běžnou, že jo. Jo, samozřejmě i spousty dalších her, prvních pohledů. Můžete sledovat na mém kanále, ježišmarja, ten otřes. Tak mám tady nějakou kukáň, trošku se tady rozstřídím a ráno asi vyrazíme, teda opravdu asi začátku spíš nějaký ten looting, ať si tu nazbírám nějaký věci, suroviny a budeme to tady postupně nějak rozvíjet. Takže jo, mějte se fajn a zdraví vás Albi, ahoj.